Nizozemská expanze. Ve druhé polovině 16. století byl monopol Portugalců a Španělů v zámořském podnikání stále častěji narušován dalšími národy. Do popředí se dostávali především Nizozemci, kteří se stali hlavními dodavateli koření na evropské trhy. Největším střediskem obchodu orientálním zbožím byly zprvu Antverpy. Hospodářské svazky Nizozemí a Portugalska se rozšiřovaly. Tento rozvoj byl v poslední čtvrtině 16. století vážně ohrožen. V Nizozemí, které bylo pod vládou španělských Habsburků, propukla v 70. letech revoluce, která vyvrcholila prohlášením nezávislosti 7 severních provincií. Španělé se snažili zabránit Nizozemcům obchodovat v přístavech na Pyrenejském poloostrově, což jim usnadňovala i skutečnost, že v roce 1580 došlo ke spojení Portugalska se Španělskem. Trvalo do roku 1640. Nizozemci však dokázali odolat španělskému tlaku a v roce 1609 bylo Španělsko nuceno uzavřít s Nizozemím příměří na 12 let a současně mu povolilo obchodovat s portugalskými koloniemi ve východní Indii. Nizozemský nástup do koloniální sféry začal kolem 16. století. V roce 1594 založili amsterdamští kupci společnost. Jejíž 4 lodi pod velením Cornelise de Houtmana dopluli 23. června 1596 ke břehům Jávy. Brzy byly zakládány indické společnosti v dalších městech. Jejich spojení vznikla roku 1602 východoindická společnost, která sehrála důležitou roli při pronikání Nizozemců do asijských oblastí. Východoindická společnost, vybavená rozsáhlými pravomocemi a výsadami, začala účinně plnit úlohu nástroje koloniální expanze. Její lodi se stále častěji objevovaly u břehů Indie, Malajska, v roce 1606 dokonce i u pobřeží Austrálie. Nejvíce přitahovali zájem Nizozemců indonéské ostrovy, odkud postupně vytlačovali Portugalce a současně dokázali zabránit pronikání Angličanů. Hlavním střediskem jejich činnosti ve východní Indii se stala Batávie. Indickou dohodou z roku 1619 s Angličany si Nizozemská východoindická společnost pojistila nárok na Moluky a zhruba do poloviny 17. století ovládla prakticky všechny důležité pozice Portugalců. Nešlo však jen o tuto oblast. Například v letech 1624 až 1661 byl ve vlastnictví společnosti i vzdálený ostrov Formosa, Tajvan, u čínského pobřeží. Nizozemští plavci a obchodníci se dostali i do Číny, Japonska a na Ceylon. Podobně jako Portugalci, také Nizozemci začali budovat řetěz opevněných strategických bodů na námořní trase z Evropy do východní Indie. Důležitým krokem bylo dobytí Malaky, zisk Ceylonu roku 1658 a založení osady na mysu Dobré naděje roku 1652. Obyvatelstvo indonéských ostrovů brzy poznalo, že noví kolonizátoři nejsou lepší než jejich předchůdci. Po vzoru Portugalců se Nizozemci snažili plně ovládnout a kontrolovat obchod s kořením. Jedním z prostředků k dosažení tohoto cíle bylo zavádění nucené specializace na jediný druh koření. Stále rozšiřování plantáží vždy jediného druhu koření vedlo ke snižování výroby potravin, které bylo proto nutno na ostrovy dovážet. Nizozemci se snažili tuto situaci řešit rozšiřováním pěstování rýže, především na Jávě. Rýži pak draho prodávali obyvatelům jednotlivých ostrovů. Není divu, že tato kořistnická politika vyvolávala rozhořčený odpor ostrovanů, což vedlo k mnoha povstáním, která Nizozemci pravidelně utápěli v krvi. Rozhodující úder k ovládnutí nejbohatších oblastí východní Indie provedli Nizozemci ve druhé polovině 17. století.
V této době si podrobili nejsilnější státy na významných ostrovech Velkých Sund. V roce 1667 vnutili nerovnoprávnou smlouvu sultánovi Goj na Celebesu. Podobný výsledek přinesl i zásah v Maratamu na Jávě roku 1681. V roce 1684 získali Nizozemci na tomto ostrově pod kontrolu i sultanát Bantam. Výrazem odporu proti kolonizátorům se stala velká povstání. Až v roce 1719 po několikaletých bojích bylo zdoláno povstání rolníků na Jávě, vedené Surapatim. Na podzim roku 1740 propuklo povstání Číňanů. Čínské přistěhovalectví na indonéské ostrovy dosáhlo značných rozměrů. Jen v Batávii bylo v této době na 100 000 čínských usedlíků, kteří získali velmi silné pozice v obchodu i řemeslné výrobě. Zásah Nizozemců byl veden s obvyklou krutostí. Kolonizátorům se však nepodařilo výbuch rychle zdolat. Teprve v roce 1757 Nizozemci dokončili ovládnutí celé Jávy a sultanát Maratam rozdělili na dvě knížectví Surakatu a Jojakartu. V polovině 18. století východoindická společnost už překročila vrchol svých úspěchů. Hrabivost některých úředníků, úplatky a rozkrádání, oslabení pozic Nizozemí ve světovém obchodu a převaha Británie na světových mořích, to vše signalizovalo, že kdysi tak bohaté a úspěšné sdružení spěje k úpadku. Slabiny odhalila britsko-nizozemská válka v letech 1780 až 1785, v pořadí již čtvrtá. Tehdy se britské jednotky zmocnily faktorií nizozemské východoindické společnosti na pobřeží Indie i na západních březích Sumatry. Po 3 léta bylo přerušeno spojení nizozemských kolonií s mateřskou zemí. Konečný pád pak přinesla 90. léta, kdy na evropské půdě bylo Nizozemí vtaženo do válek s revoluční Francií, která je porazila a přeměnila v tzv. Batavskou republiku. Prakticky všechny nizozemské državy v Asii a Africe během let 1795 až 1796 obsadili Britové. Nizozemská východoindická společnost zanikla v roce 1796, zatížena dluhy ve výši 125 milionů zlatých. Po napoleonských válkách si Britové z nizozemských držav ponechali jen Ceylon a Kapsko. Nizozemské panství ve východní Indii bylo obnoveno, ovšem to byl již počátek další etapy v dějinách nizozemského kolonialismu. Také na západní polokouli vyvíjeli Nizozemci značnou aktivitu. Roku 1621 byla založena západoindická společnost, vybavená širokými právy. Nizozemci se v Novém světě octli ve zcela jiné situaci než v Asii. Hlavní překážku totiž nepředstavovalo místní obyvatelstvo, ale především odpor Španělů, kteří střežili uzavřenost svých držav za oceánem. Nizozemci proto zaměřili aktivitu nejen proti španělským koloniím na jihoamerickém kontinentě a v karibské oblasti, ale také do Severní Ameriky, na níž sice Španělé také uplatňovali teoretický nárok, ale nerozvíjeli zde rozsáhlejší koloniální úsilí. Velký význam byl připisován zakládání osad v Novém světě, popřípadě dobývání portugalských opevněných bodů na západoafrickém pobřeží, což společnosti mělo umožnit účast na tučných ziscích z obchodu černými otroky, kteří byli dopravováni jako pracovní síla na plantáže v Americe. Kolem roku 1630 začala nizozemská kolonizace na brazilském pobřeží, kde se hlavním střediskem stalo Pernambuco, dnešní Recife, Recife. V Africe se Nizozemci zmocnili důležitých portugalských pevností na zlatonosném pobřeží a v Angole. Ačkoliv v roce 1634 v zájmu úspěšné kolonizace zrušili nizozemské generální stavy výsadní práva západoindické společnosti pro oblast Pernambuka a brazilský obchod se otevřel všem nizozemským kupcům. Rozkvět této kolonie trval jen krátce. Projevily se především důsledky zápasu s Anglií na světových mořích,
dvě anglo-nizozemské války v letech 1652 až 1654 a 1664 až 1667. Nesporně Nizozemce oslabili, přinutili je vyklízet okrajové pozice, byť na druhé straně neznamenali definitivní podkopání jejich výjimečného postavení ve světovém obchodě a koloniálním podnikání. V roce 1654 Pernambuco kapitulovalo a Portugalci obnovili své panství na celém brazilském pobřeží. Také v Africe Portugalci dokázali obnovit pozice. Pouze na zlatonosném pobřeží si Nizozemci udrželi výsadní postavení do roku 1667, kdy uzavření míru v Bredě znamenalo, že se dále museli dělit o vliv s Angličany. Bredská smlouva přinesla Nizozemcům ztráty i v Severní Americe, kde rozvíjeli kolonizační činnost delší dobu. Jejich první osady na východním pobřeží vznikly na počátku 17. století při ústí řek Hudson a Delaware, Nové Nizozemí. Roku 1626 založil Pieter Minuit na ostrově Manhattan osadu Nový Amsterdam. Výsadní práva pro kolonizaci získala již v roce 1614 novonizozemská společnost. Jejíž dědičkou se v roce 1621 stala západoindická společnost. Kromě Nizozemců se usazovali v nových osadách za oceánem i kolonisté z různých evropských zemí. V roce 1655 se Nizozemci zmocnili sousední kolonie, kterou u řeky Delaware založili Švédové, ale zakrátko podlehli anglickému tlaku. Druhá anglo-nizozemská válka začala v roce 1664 tím, že anglické oddíly dobyly Nový Amsterdam. Ten byl pronajat mladšímu bratrovi Karla II. Vévodovi z Yorku, odtud nový název města New York. Po míru v Bredě si uchovala západoindická společnost jen zbytky svých osad. Za Atlantikem to byla Guyana a některé ostrovy v karibské oblasti Curacao, St. Eustatius, Tobago. Na africkém pobřeží zůstaly v rukou Nizozemců některé důležité pevnosti. Utrpěné ztráty vedly ke zhroucení západoindické společnosti. Nové stejnomenné sdružení, založené roku 1674, zdědilo uvedené zbytky koloniálního panství. Ve skutečnosti však hrálo stále menší roli. Tato společnost se soustřeďovala na podnikání v Guajáně, pěstování cukrové třtiny, tabáku, produkce kávy, kaká, ale největší zisky měla z podloudného obchodu s otroky. Nizozemské pronikání v Americe představuje poměrně krátkou etapu. Příčin neúspěchu bylo několik. Španělé se ukázali zdatnějšími protivníky než Portugalci v asijských oblastech. Kromě toho, již od poloviny 17. století museli Nizozemci čelit na světových mořích i v zámořských osadách stále silnějšímu náporu Angličanů. V následujících stoletích daleko nejvýznamnější nizozemskou kolonií byla východní Indie, na níž se soustřeďovala největší pozornost, zatímco význam ostatních držav byl okrajový.